Takže čus lidi, tam další videa, dneska to bude z hry Free Fire Battleground, jsem tu společně s Segrou. Čau. Jo, ale mě se to vlastně sekla ta hra. Takže si zahrajem a... Já jsem offline, ne? Jsi offline, bude. Jsem zavykla. Bude se znamená, že první místo, jinak vám Segra tady měla 2 nebo 3 000, tak jsme to utraceli za česty. Jo. A úplně nový věci, takže. Teď je něco. Ne, to je tady ne. No. No tak ne. Počkej, Juka. Já tady ne, nemám. No. Tak jsem to seká. Kolik máš diamondů? Já 28. No, já 40. Diamondů? Jo, je 0. Já taky 0. Za to se dostávají ty diamondů. Já jsem to musel koupit. Ale za to se dostávají. No, jako nedostám se, protože jsem to koupit. Jde, jakože koupím. Když se koupíš. Jo, konečně mi jde tým. Jsem dvěma. Confirm. Galaxy. Duo jsem dal, jenom pro nás dva. Aby mi... Já si dám lékárnu. Tak ne. Jo, počkej. To nejde. OK. Dej si, co chceš. Dostaneš vám na začátku. Snad. Ne, určitě. Ty jsem taky nedostal. Ne? Ne. A proč měla lékárničky? Ne, neměla jsem. Lidi, já jsem hrál teď proti holce asi před hoďkou. A ona mě knokla. Protivník jako. A ona se na mě... Ona... Prostě mi pak udělala lékárničky zbraně. A úplně se odpojila. A pak se gra mě rychle... Jakoby... No, že jsem hrál prostě. Že jsem nebyl usknutý. Já jsem ti vlastně to... Lidi rychle, jako. No, dobrá jsem ti životy. Trošku jenom 20. Jinak se teda někam, aby mi to nevadilo. Ne, tam. Jdu za tebou. Já nevím, kde lidi, kam si to dát. Ne, já doufám, že tam. Já jsem bubla. A já lítám, hele. Jo. Lítám. Skoro, že to není z druhého pohledu. Kam poletíme? Já nevím. Já nevím. Mám docela štveva. Tam se nic není. Ona je mapa. No, na jo, tam je mapa. Ty vole. A tady máš ale zase to. Já vím. Jak čupíš. Čekej, jak to, že ty už letíš, mě se to seká. Hej. Kde jsme? Tady. Padám. Ty už padáš? Ty na mě nepočkáš. Kde si já za tebou letím? Cože? Já si vyškoval. Jsi malý. Jako nic jsem chtěl. Ty mě asi zavuješ. Pojď za mnou. Už nemůžu, já nevím, co to tam tam to. Lidi přesně do garáže. Jdu. Ne, oni tady jsou lidi. Tak já letím za tebou. No asi těžko letíš. Tak běžím spíš. Já nevím, kde se skvěl. Hodně zelo, kde se skvěl. Segra, počkej na mě. Já taky běžím za tebou. Já taky nemám nic. Ty mě snad zachráníš. Zbije mě pěstma. Já měla mít helmu. Kde se? Tady. Na skalu, skalu, na skalu. Tak pojď za mnou, běžím. Jau, jsem zahý. Nebíhej moc rychle z těch kopců, ale to pak skáče. Kde skáče, kalo? Běží za mnou? Takový ty lidi tady skáču. Já už můžu skočit na mě. Skáču na dítek. No já úplně vidím, jak tam někdo bude a dá mi hlavu. No jdem tady do kopce. Tak já ty. To co jde tady nově udělali, ale ten update. Tak asi, takhle si běží. To je neskáky do toho kopce. Už jsme na nějaký barák a tam jsou na věci. Tamhle. Tak tam běž. Tak tam běž. Čau. No tak zdrhej, tady je týpe. Tak tam nechoď, zdrhej dál, zdrhej. Ty mrzej? Ne, ale ne. Zdrhám, já vidím mám... Pojď za mnou, pojď za mnou. Která stejný životy. Tady, za tebou, no maj běž. Ale umíš to hrát, vůbec. Auto, berem auto. Jo, je tam. Běž pro auto, rychle. Jdeme tam, jdeme.
Tak já tady jdu pro zbraň, stavím, co bude. Ale nebudu řídit, ty nebudu řídit. A tak čekej, ale tamhle ještě je další barák. To je jedno. Ne. Jsou tady někde týpci, vole. Svou lékárničku. Tak chápuš do toho auta. Tam je auto, bacha. To je jedno. Tak můžeš. Tam je, to se týpec. Já vím. Dva. Jdu dva týpci, dobře. Tohle, ale nemáme. Máme do toho dost. Máme si toho dost, tak mi bude ale tady tím budou tady. No to ne, to není auto, to je asi na hlavu. Tak tady je týpek. Kde? Tady je týpek. To byla jenom já jsem takhle tam viděla, že tam má helmu někdo. Jo? Já jsem nevěděla. Já jsem viděla, jo, tak ty koukáš jako kam řídí, jo? Jo, protože já jsem musela vzít aspoň pistolku. Tak mám lékárničky na začátek. Víc jsem si chtěla vzít lékárničku. To je taky velou lékárničku. Já jsem si vzala. Můžem? To je z nemačky, vole. Hledala jsem si malem. Jako moc segra to moc dobře neumí. Ale na chvíli to bude profík. A jdu spát. Už to hrajem, nebo já to aspoň hraju. Jo? Já jo. Já hlavu, požde mi. Vyčekej, kde seš ty? Kde je? Na natáčku, to je trochu. Kde jsi byl? Kde jsi byl? Tady jde se viděli můj křik a moje záda. Zde mám celý popálený. A na ksichtu mám. Vyrozu. Ne, na zádech. A na, na zádech mám popáleniny a vyrozu. Počkej, ten lidi to bude vidět. Ne, já ty ví, jste si na to. Srm to zvládu, zvládu. Jsem to prý nevím. Jsem ani nestěchal. Mám bude spálený na drž. Prostě. Vrajně je píčo, že jsem kaké. Svědí. Tak ho kurem. Nebo aspoň já. A vysko, budeš kakat tam až řeknu. Kde jsme? Je tady. Ne, my jsme strašně daleko od tam. Co seklo? Nic nemačky. Měli ty skočit. Jsem tady. Tady jdeme tady banda. Můžu? Ne, já ti řeknu. Takže všichni skákali, to bude kdy. To bude kdy, to bude. Ty a... Ty, kde jsme? Skáčem, polet za mnou. Co za tebou? Tady k tomu baráku, pojď. To bylo. Já letím tam. Tak tam buď. Já pojď tady k tomu velkému baráku. Budu. Tady mám auto asi, já nevím, čekaj. Kde? Kde? Já jsem šel od tebe. Chceš tam? Já tě vidím, chceš tam od toho baráku. Pak za tebou doběhnu. Tě vidím. Jest M4! No tak já tady vyberu tady ten baráček, jo? Pokud tu je... I kde tam někdo byl? Ne, tak mám to. Ty vole, mě se tak... Co jsem koukal, že to někdo? O, helmička! Tak, to je parádní. Hej, to je parádní helmička a to? Já? Jo, ty jsi kousek ode mě. Ale já to ještě jedu. Tady kousek. Jo, tady jsi seš tamhle. No je, protože já to tady zkoumám. Jinak mám dvě lékárničky. Jo, já mám. Ty, rychle, pojď ke mně. No já mám celou lékárničku. Ty, ne, on tě zabije. To je hajzl, tak já jdu zabít. Hodně dobře vyvážet. A jezle mi se... Já jsem taky měla, tak má... A jezle mi se, jak ho bude zabíjet. To ne. To ne. A jezle mi se. Tady jsem umřela tady. U toho druhýho. Protože tam nabiju, no zabiju ho. Tam je vrchol. Já nevím, já nevím. Tady bude. To jsou lidi dva. Hmm.
Ale musíš skákat tam, kam já ne, tam, kam chceš. Já to nemůžu, ale mě to nejde jako, že můžeš může dopředu, že? A když třeba jdu dopředu, tak mi to nebude dozadu. No, protože nám ještě to ovládá. Tam ještě? Tam si... Ne! Tam to. Kde jsi něco? Máš něco takhle? Jo, tak. Počkej, ne, zase co? No, zajedu. No, tím co? Tam jdeme. No, lidi, doufám, že nejste nemocný teď kvůli mě, jsem nás zakašlal. Jinak tohle točíme v 9 večer. Nebo já aspoň do toho nechci. Půjdem do... Tam asi jde, tam asi jde. Zkusme rád ještě s Tomášem Pokorným, ale... To nám nějak neozýval, tak si musím nevědět, protože jsem musel natočit videjko. Já? A tady mám zbyt týpka, který má hezkou mikinu. Lidi, kdyby takhle bylo v realitě, že někdo neporazil. Jsem to naštěl do něj. Lidi, já chci dát aspoň tak. Kolik výher? No, aspoň jednu nebo. Aspoň něco nebo to, že jo? Aspoň ty, aspoň v top 5. Nebo v desítce. Kde jsme? Tady. Nahoře. Tady. Ale nic neřík. Skáču. Ještě nemůžu. Už můžu skákat. 3, 2, no. Ty jsi skočila na stejnou jak já. Jo. A vidíš tam na ty baráky? No ty tam letíš. Ale prostě k těm barákům. Když jste ptát, ptáte, když jste ptáte, proč jsem dával hned tak rychle padák, že je to lepší. Já jsem taky dala padák už. Je, já tě vidím. Jsi skoro stejně jako já, volím dneska. Klikaj. Tady. Já tam letím, já tam letím. A tady jsou někde týpce, takže rychle. Ale já chci taky někde týpce. Jdeš za toho druhého baráku. Tady vezmu AK-ku. Slyším střelu. Já mám ty nabíjel to. Já mám už dva, já už mám dvě ty. A pak je tam ještě jeden, jo, baráček. O, ta hrmačka. Další hrmačka, ale tu už to snadí. Co je, že potřebuji jenom... Dobře, všechno to mám na AK-ku. Mám vlastně jenom zbraně. Já tak jdu ještě poskoumat nahoru, ještě rychle. Já tady mám s ním. Čau, já jsem tady. Já vidím, že mi tady nikdy nejsou jo, týpci. Když tak řeknu a dráme. Pozvedej spíš ty. Já jsem... Mám lékarničku. Jo? Mám jenom jednu, protože jsem ji našla. Dobrý. Já se dokážu o sebe postarat, tak jo? No tak já už jdu. Už jsem se tady vybrala celý. Tak pojď za mnou. A já čekaj, já teprve ještě slyším. Takže to já ještě schodím. Jdu za schodem. Já se teprve... Je bug! Trojkový bug! Nejlepší bug! Já říkáš bug, jakože jsi zbugnul, ne? Tak dobrý, můžu. Ten nikoho máš? Ne. Ty kolik jsi tady byl? Jsem tady. Čau. Tak jdem sem, tady by mělo být auto. Kdo je tady? Jo, možná tady budou lidi, ale to je jedno. Jo, tam asi by měla být. My si ho teda už nevzali, jo? Auto, schovej se! Bacha, na tě srazíme! Bacha! Nevím, pojď za mnou! Tady. Zdrej, zdrej! Buď někam! Toč se kolem dokola! Toho budu cílet. Jest je po něm. Já? Co mě za věci? Já nevím, mě se nechce ukázat, jo. Jo, dobrý. Helma, no dobrý. Jo, dobrý den. Slyšíme? Jo, vlastně tady. Škoda, že nevyskočil, mohl jsi mít auto. Hej, tady máš brokádu, jestli chceš, ale k ničemu. No, ale není k ničemu. Máš vestu? Ne. Tak jsi tam vzal ven? Není. Je? Tady není vesta.
tady. Je tamhle. Pojď tady, kde stojím já. Ukázala se, že tam? Ne. Já odejdu. Jo, tady je to. Policie. Kde seš? Ty tam už jsme. Ty tam už jsme mohli. Ty máš taky vestu, vej? Tam je auto. Je. Tak jdem. No, jestli. Tam. Měl zabil. Už mám jeden cíl. To je dobrý. Jo, jo, ne. Hele, je tu člověk. A napsal něco? No. Napiš nám, ej. Hashtag jsem to zase grou. A ej, auto, bacha! Rychle, nastup, nastup, nastup! Dělej, můžeš. Já nevěděla, kde je. Doufám, že nám napíše. Ten, co tady je. Krasno. Ne, aspoň se mám čau. Nebo jak se jmenuje, nebo to. Jestli se mu dovede jako líbí. On už tady není. On už tady není. Honí. Nikdy nevím. Ne, 500 milionů z lajků by mi stačilo. Napište něco. Na začátek. Na začátek těch 10 miliard. Tu bude ale jdu do Dangeru. Ne, tam ne. Možná nás to trefí, jako jo? No taky jdou. Nechci. Budeme ty, jo, teďka. Ne, neboj. Nebo. Ne, jako vidí dneska, že jo? Buď tady. Tady je lékárnička. Jasně, říkám, buď tady a ty vystoupíš. Já tady kudu nevím, co tady zazbrám. Lékárničku, už mám tři lékárničky, nebo tak chceš jí vzít? Jak mám pět? Pojď do auta. Teď se natáčíme živě, tak se kdo nechce. Je to živě, live. Já bych se grašel docela dolů, ale umřem. Tak po tom mostu. A lak, dobrý. Jej, stůj. Jo, dobrý. Ježi, ty můžeš pohodit, ty můžeš. Tak já chci být slyšená. No, ale Jenžera musím být po nás jenom dostřílit. Jo! Já nevím, odkud za náma. Je. Na mapě se to ukáže, odkud střílí. Shit. To je střílí po mně, dáme. Dáme tím. Budu někdy tam v těch barákách. Já vidím, jak půjde to do mě. Máš. Co mám? Kolik máš tohle kamerou? Jedna. Dvě. A já pět. A mě to tady nebude. No tady není žádný airdrop. Shit. Ne, a napíš. Napíš prostě. No nic nepíš. Popně si zvuky a to. Lékárničku se nedám to. Ty krás ono jdem z ruský vesničce. Jako na videu. No to je. Napadaj bomby.
Tam byla lékař. Já jdu pro dárek, jo? Víš, že ty jsou tu čarom, tak tam to je. Jo, je to dobrý, je to v tom. To si myslím. Jako já ne. Ty vole. Takový. Když tam někdo bude také zajedný. Ty budeš sedět v autě. Jo. Já nevím, co by se mi dělal. Týpek. Buď tady. Ne, to není týpek, to je holka. Vystup z auta. Takhle jsi tam. Díky, skvěl se do baráku. To je jedno. Tak mám jeden kill. Tady se lidi střílí. Už je mrtvá, veď? Ale ne ode mě. Ono jde vybrat. Druhý mrtvej. Další střílí od někud. Ty střílí? Ne, já jsem neměla náboj. Už po tobě střílí. Ne. Kdo po tobě střílí? Ale to mě. Bockovaná. Je tady týpek. Počkej, buď tady dol, tady, kde jsem já. Já nemám náboje. Když se nikdo není. Ne, prostě na mě hitoval. Já nevím, kde je. Týpek v autě, ale že... Kde jsi? Jo? Je to jenom týpek v autě. Hej, už nám napsali. Show you and me, call me plus. Hello, nevím anglicky. Wow. Myslím si, že ano. Já je vyberu. Pánvičku si vezmu. Kam? Jde auto. Ty co letí? Letadlo. S dárečkem. Já mám 9 těch hadečkem. Trojková helma. Gorza, to je taky dobrá. Já mám... A já mám 10! Kdo? Napiš, co kdy, že natáčíme. Jsme to měli napsat dřív. Niky, běž rychle do baráku. My jsme v tom tam, kde se to, víš co. Tam nepadají bomby, dělej. Dělej. Do jakýkoliv, tam, kde jsem, já běžím. Jsi ty, tamhle. No jej vybrala tady to. Možná ti je zabije něco. Má nejlepší vestu. No vidíš. Kde? Ne, to tady. O, lidi, na záběr, hezky. Yeah. Už nikde. O, Niky, my bychom se měli pospíšit. Už nás posledních 6, pojď rychle. 6? Kde jsi tady? Mám 3 kile. Já 0, hora. Takže mě nikdy nevychá hodit. A poběž rychle nahoru. Nic, to tam byly věci, ale oni je sebrali. Tam... Jo, tam je tady úplně místo.
Tam je dalej, tam je chod. No to říkám, tam nechoď. Pojď za mnou. Cože to vydá? Mám mašku tu. Já nevím, kam jim do baráku, aby nás nikdo nezabil. Kam je to? Kam, kam běžíš? Tam někdo bude. Kde se jde? Pojď jde sem. Tam je týpek. Týpek. Mě zabit. Skovej se, ne, on tě zabije. Střílí po tobě, viď? Ne, já po něm střílím. Co je tady? Má dobrou zbraň. Je po něm. A co je to, co tady? A někdo ze zadu do mě střílí. Zadu nikdo není. Čekej. Tady nikdo není, pak. Ono jsme strašně blízko. Co je tady to? Ne. Co je? No, já jsem slyšel. Toto jsi ty? To jsi ty ubral. Já vím. Pět poslední tři. Co je tady to? To je, že... Můžu tím pojď ke mně. Ne, to ti bude zabít. A tak dělej. Tady si pozor, tady teď budou lidi. Kam běžíš? Ne, tam, protože ne. Blízko u nás. No, ale my tady musíme být. Kudy, tak asi. Ta pánek se vyhodí. Tam někdo zabíjí. Ne. Já, ale dobrý bysme byli. No nebyli. Díl než předtím, ale. Byli jsme třetí nebo kolikátý? Ne, ale já nevím. Já nevím, jak se to najde. Máš level nový. Čtvrtý už. Ne, pátý. Já mám level 8. Tak já se koupím na pak zhled na záv. Je videjka třetí. Nemůžu jasná. Dnešní díl by to bylo asi všechno, jestli se vám tady ten speciál líbil, a tady jsem to natáčel s více kámošema, nezapomeňte dát like, nezapomeňte to sdílet, subscribe a zatím čus! Čau!